Hráčem dnešního zápasu byl vyhlášen autor dvou gólů Matěj Jurásek. Matěj, ta cena je tvoje. A první, co mě zajímá, je, teď si přijal rady od trenéra Trpišovského, asistenta Houšteckého před tímhletím rozhovorem. Co ti řekli, že máš říct? Že to je normální, že takhle dávám góly, ale já jsem to spíš trénoval. A jsem rád, že máme gólmany, že to se mnou trénujou. A dneska už to tam jenom konečně padlo. Ty jsi vyrůstal v žákovském věku, v Moravskoslezské akademii, v Karvine. Byl tam vedoucí Baníku, Tomáš Bernády, už jste si stihli po zápase něco říct? Po zápase ne, ale o poločasu jsme si plácali. Teď to možná bude jenom z jedné strany, to plácání. Tak, já hlavně děkuju, že mi dali trenéři šanci a jsem rád, že to tam padlo. Když jsi šel na hřiště, šel jsi s tím, že po zápase bude kotel vyvolávat tvoje jméno? To jsem nečekal, ale musím přiznat, že atmosféra byla skvělá z obou stran. To, co teď momentálně se kolem tvé osoby ve Slavii děje, je to něco, co jsi vůbec někdy představoval? Jo, tak určitě tohle chce zažívat každý malý kluk. I když jsi začínal v Karvine? V Karvine jsem začínal, tam na to vzpomínám skvěle. Teďka s nima hrajem vlastně MOL Cup, ale je reprepoze, tak nevím, jak to teďka bude a doufám, že tam nastoupím. Já jenom k tomu dnešnímu zápasu, už nebyl úplně ideální terén, neměl jsi v těch inkriminovaných okamžicích, když jsi vlastně střílel na branku, strach, že ti to nějak špatně skočí? Ne, tak my jsme si o poločase kopali, tráva nebyla zas tak špatná. Děkuju. Tak jo, děkuju.